Ahoj, já jsem Zdeněk Horák. Na netu mě najdete pod nickem Ten Velký. A chci vám tady něco dneska říct o Google mapách a o tom, jak jsem se k tomu dostal a proč mě to tak baví. Jinak jsem v současné době Local Guides Community Moderátor pro pražskou komunitu a rozvím Local Guides program v rámci Čech a Slovenska. Můžu se zeptat, znáte někdo tenhle ten screen? Jenom jeden? To je, abych vám to vysvětlil, to je screen z Mapmakeru. To je moje jediná cesta, kterou jsem editoval za celou dobu, kdy jsem se k tomu dostal. A je to proto, protože ty cesty jsou strašně, nebo byly strašně složitý a člověk k tomu musel mít i nějaký vztah. Já vám potom i ukážu to, i lidi, který ty cesty dělali jenom. Jo, jak tadyhle, takový malý screen toho, že jsem udělal nějakých 1000 editů a vlastně schválil jsem dalším mapmakerům 700 míst. A tohle je malinký batch z toho, že jsem byl na eventu pořádaném Google. Jinak, kdybyste chtěli pokládat nějaký dotazy, můžete přes tadyhle tu adresu a potom se na ně na konci podíváme. Jo, kdybyste měli potřebu a nechtěli to psát, tak se můžete ptát rovnou. A největší v současné době Mapmaker skončil a funguje takzvaný Local Guides program, kdy největší takovou odměnou pro Local Guidy je vlastně summit v USA. Já jsem se ho měl možnost účastnit minulý rok a probírali jsme tam všechno možné. Můžu se zeptat, kdo z vás tady je v Local Guides programu na pátém levelu? Dobře, kdo je na čtvrtém? Super. A řekněte mi, proč nejste na pátém a proč se nehlásíte na Local Guides Summit? Protože se strašně budu ještě. Bude tam taky screen toho, jak jsem začínal a kolik mám bodů teď. Je to jenom o tom si utříbit to, co chci dělat, proč to chci dělat a čeho chci dosáhnout. A fakt bych vám přál se na ten Local Guides Summit dostat. Je to z jednoho prostého důvodu, že ten minulý rok nás tam bylo 75 z celého světa a když jsem se to tenkrát jako dozvěděl, že poletím, tak protože jsem byl zrovna v podkroví, tak jsem málem jako hlavou probořil ten strop. Jinak v současné době je otevřená registrace na Local Guide Summit tenhle rok. Těch lidí se tam pojede podívat 150 z celého světa a je to jenom taky kvůli tomu, protože v současné době v rámci Local Guides programu funguje nějakých 231 komunit po celém světě, které jsou podporované Googlem. Tak a jak jsem se k tomu vlastně jako dostal? Tohle je Gus Moreira, který byl
komodity moderátor a vlastně Googler, který nám představil Mapmaker v roce 2015. A v roce 2015 já jsem přičuchnul vlastně k tomu, k těm mapám. Do té doby jsem vlastně vůbec jako nevěděl, proč bych to měl dělat. A jako potom jsem se dostal na tenhle event, který byl v pražském Googlu, a poznal jsem tam ty lidi, kteří to dělají. A jako kteří dělají jak cesty, tak vlastně ty jednotlivé místa. Jo? A tak jsme si tam zamapovali. Řekli jsme si tam jako co je na Google mapách špatně, jak to vylepšit. Myslím si, že Google v tomhle to má jako obrovskou sílu, protože já v současné době se zúčastňuji každých 14 dní v rámci Local Guides komunity. Počkám si, až to někdo vypne, děkuju. A v rámci Local Guides komunity si vlastně se zúčastňuji jednou ze 14 dní komunity Hangoutu přímo s americkým týmem, kde vlastně si říkáme, co je novýho v našich komunitách po celém světě a jak dál vylepšit ty Google mapy. Jo? Takže je to o tom, že Google v současné době opravdu sbírá a já sbírám vlastně podněty od všech uživatelů a na tom Community Hangoutu je tlumočím prostě Googlerům, který je pak předávají různým týmům. Jo? V rámci toho se nám třeba povedlo to, že na tomhletom meetingu jsme docílili toho, že Google zabudoval v rámci firmních zápisů na Google, když ten firmní zápis se ověří, tak je možnost si potom zadávat v rámci otevírací dobu zimní a letní, což předtím nebylo, což je velký posun například třeba pro hrady a zámky. Jo, že prostě je to fakt ulehčení v tom, že ty kasteláni to tam nastaví jednou a už se o to nemusí starat. Jo, a automaticky se to tam vždycky přehodí. Když je letní sezóna, tak tam je daná otvírací doba, a když je zimní, tak je zimní. Jo, do té doby se to muselo převracet ručně. A tady mám zrovna ten screen z toho, jaký byly moje začátky. A tady je vlastně screen vlastně ze včerejška. A liší se to ve všem možném. Můžu se zeptat, kdo se jenom specializuje na recenze? Kdo má hodně bodů v recenzích? Jo, protože tam je důležité, že každý člověk dělá něco jiného. Jo? Jak vidíte, tak já vlastně upravuju hodně místa a baví mě prostě přidávat fotky. Jo, do Google Map. Jo. A kdo má hodně fotek? Takže tady máme 3 fotografy. Kdo kliká na odpovědi? Super, jeden. Kdo přidává místa? Já jsem přidal jednou.
Super. A kdo upravuje místa? Taky jeden. Jako všechno jsou potřebné věci a je to o tom, že já těch hodně bodů, těch upravených míst mám právě ještě vlastně z toho mapmakeru, než nám ho zavřeli. A tak se nám tam jako převáděly body. Jo. A dá se tam nějak opravit, když třeba navigace nějaká chyba, občas jako jsem si všiml, že to naviguje jako blbě, když tam nějaká nesmyslná jako. Určitě je to tam teď v současné době, je to tam, vlastně se to dá opravit přes, vlastně jsou tam tři tečky nahoře a tam je vlastně nahlásit chybu, nebo nahlásit silnici, nebo co znamená, já si to teď nepamatuju. A v současné době se pracuje ještě na editoru, měl by být jako nový editor cest, protože oni, než nám zařízli vlastně Mapmaker, tak tyhle ty lidi, co jsou zrovna tady na té fotce, což jsou regionální lidi pro Českou republiku, tak testovali Mapmaker 2. A vlastně to měl být vlastně lepší editor pro Google Mapy a oni potom vlastně Google se rozhodl, že Mapmaker zařízne úplně a ten editor vlastně přidá přímo do Google Map. Jo, zatím to ještě není, ale myslím si, že v brzký době bude. Ano? Zařízl Google ten editor proto, protože tam někdo udělal z lesa toho Androida, co čůral na ten Apple. Ano, to zaříznul, ale předtím a mezi tím byl ten event vlastně s Gasem a Gas tady byl proto, aby nám řekl, co bude novýho a vlastně oni znovu otevřeli ten Mapmaker, ale jenom v několika státech a Česká republika byla mezi nima, takže my jsme mohli editovat vlastně teď do konce vlastně března. Jo, kompletní zavření Mapmakeru bylo k poslednímu březnu. Dotaz, když se třeba nahlásí nějaká ta chyba, tak jak dlouho většinou trvá, než třeba si to u někdo dostane a zkontrolují? Protože vím, že jsem měl problém, že třeba adresa byla špatný náhled ze Street View a propisovalo se to do Google, do Knowledge Graphu. Uh-huh. Tak jak dlouho třeba trvá, než to půjde nějakou kontrolou? V současné době je to nastavený tak, že vlastně kontroluje, jako to bylo v Mapmakeru, kontroluje vlastně local guide local guida, takže vy, když požádáte o změnu a máte ve svém okolí local guidy, který vám to schválej, tak to bude brzo. Když vlastně to nikdo neschválí, tak během 30 dnů vlastně po Google mapách vlastně běhá umělá inteligence, která to schvaluje nebo neschvaluje, ale záleží na tom, že ona to bere vlastně z cizích zdrojů a vlastně, který má k dispozici, tady pro Českou republiku, je to hromada těch zdrojů, kde si to různě ověřuje a vlastně tohleto by mělo být do budoucna ještě furt je to ve vývoji. Jo, že ten, když se ten Mapmaker zaříznul, tak vlastně tam to fungovalo tak, že vlastně tohle je Adam, tadyhle to je Atom a tamhle to je Dan. To jsou vlastně regionální lidi pro Českou republiku, který vlastně měli poslední slovo před Googlem, mají vlastně podepsaný NDAčko s Googlem a ty schvalovali všechny úpravy. Těm, když někdo něco jako neschválil, tak oni byli ty, který jako schvalovali, jo, až naposled. Jo? Ale v současné době ta pravomoc je jako utlumená a oni čekají na to, až ten editor bude. Jo, jinak tyhle ty lidi vlastně můžou za to, že v České republice jsou tak dobrý silnice. Jo, protože oni vlastně zadávají
a tvořili vlastně kompletní sítě od dálnic až po silnice třetích tříd. Jo, tohle to jsem jako skoro vůbec neví a jako ty lidi na tom strávili hromadu času a taky mě toho hromadu naučili. Kdyby nebylo těchto lidí, tak já nejsem tam, kde jsem. Ano? A když Google vlastní Waze, kde je vlastní editor, lidi válcují silnice, upravují okamžitý updaty, taky na tom odmaká x hodin, bere z toho aparát dopravu, nemůže z toho vzít i ty silnice? Tam jde o to, že Waze je jiná platforma, my jsme se o tom strašně moc bavili už minulý rok, jestli se to spojí nebo nespojí, v současné době vám nemůžu říct, protože to sám nevím, ale Google nám to prezentoval tak, že Waze je samostatná aplikace, z který si bere nějaký data a promítá je do Google Map. Jak může, jako refreshuje a tak. Takže proto jsou v Google mapách ty uzavírky, protože jsou jako z Waze. Jo, což je super, ale jde tam o to, že Waze má svůj vlastní tým, který je někde v Izraeli. A oni ty lidi nechtějí přestěhovat jako do USA, protože v současné době se kompletně Google mapy řeší už konečně jenom v USA. Jo? Je tam na to tým. Jo? Už Indové jako nejsou, nefungují. Zaplať pán Bůh. Jo? Protože dřív to fungovalo tak, že prostě na Mapmakeru prostě jako člověk z České republiky já jsem měl problém a kluci měli taky problém občas jako vysvětlit Indovi, že jako ten park tam fakt je, jo? A nebo prostě já se jako zaobírám třeba přidáváním míst anebo editováním, anebo že ten daný objekt už tam není, jo? Nebo firma. Jo, takže v tom to bylo složitější, teď je to kapku jednodušší, jo, a myslím si, že to jde tím správným směrem. Ano? Já bych se mu zeptala, tady o tom nemůžu vůbec nic, protože to vlastně jenom pro zasvěcence. A jak to vlastně celý probíhá? Co myslíte, jak to celý probíhá? Jak probíhá to tvoření těch map, protože vlastně tady vlastně jsou přidávání těch místa, jak se to vlastně opravuje, jak to celý funguje? Dejme tomu, že by se něco dobrýho rozhodla dělat, co vlastně jakoby potom potřebuju, jak to probíhá? V současné době je pouze možný se připojit do programu Local Guides a ty místa editovat. Doporučuju jako sledovat akce, které se konají v rámci České republiky. Tenhle měsíc budu mít akci v Brdech. A ono je to složitý, takže jako na vysvětlení a jako není to na půl hodiny. Jo, musíte to opravdu jako pochopit. Doporučuji si přečíst i Local Guides Connect, což je vlastně teď nový fórum pro local guides z celého světa. Je tam i československý vlákno a o tom budu mluvit za chvilku. Jo, a je tam všechno o tom programu Local Guides. Jo, je to tam popsaný a opravdu, když budete chtít, tak přijďte na ten event do Brd a já vám to tam milé rád jako vysvětlím. Mohli by tady zaznit nějaký Google mapy, tam to už špatně, ale tam taky spravedlý. Takže tady se tam tvoří Google mapy a vlastně jakoby, když jsme tady dožívám do Google mapy, tak já bych ráda věděla, jak se teda tvoří ty Google mapy. Jako je to komunitní činnost, jo, zkráceně řečeno, jo. Takže vy někam jako jdete a když něco špatně, tak jako odešlete jako naši. Ano, ano. Může člověk hint, anebo to rovnou upravit v těch mapách. Přesně tak. No jo, no, to jako vidět, to jsou ta platforma neumožňuje. No tak to takové něco jsem právě, děkuju.
Ano. Je spojit profil, jsme dva pana byli. Potřebuje spojit do profilu. A jednou fotky, který děláme ve firmách, potřebujeme 360 stupňů prohlídky. A na druhé jednu fotky přispíváme a děláme to za potřebuje spojit do profilu. Potřebuju to vidět a jako po přednášce se o tom můžeme pobavit. Tak a vlastně dalším vlastně tou metou, kdy vlastně člověk dělá ty edity, zdokonaluje nějak ty mapy, tak tohle je fotka z letiště s Lukášem, který mi vlastně pomáhal minulý rok vlastně natáčet ten spot na přihlášku, protože když se přihlášujete na Local Guide Summit, tak podmínka je minutový video. Jo, takže já jsem tam měl nějaký čtyři místa, kde jsme natáčeli a poslední bylo letiště. No a tady mám fotku s Petrou Fuchsovou, kdy vlastně je to o tom, že jsem v té době ještě před Local Guide Summitem dostal velkou příležitost vlastně pomoct firmě a v rámci Inbornu jsme začali vlastně spolupráci s monetou Moneybank, což mám tady na dalším screenu, a vlastně v současné době pomáhám vlastně s celou kompletní úpravou míst a bankomatů na Google mapách s tím, že vlastně bylo to o tom, že já jsem rebrandoval kompletně všechny pobočky GE Money Bank na Monetu Money Bank a ověřoval jsem to. Jo, v současné době je na Google mapách nějakých 233 poboček a 620 bankomatů. No a tady jsem se dostal vlastně k tomu fóru Local Guide Connect, kdy vlastně jsem měl možnost i to Local Guides Forum testovat a byla to pro mě velká výzva v tom, že na to Local Guides Forum jsem vlastně podepisoval svý první NDAčko v životě a bylo s Googlem. A v rámci toho testování nás bylo 74 po celém světě. A proto je na tom Local Guides Connect vlastně československý vlákno, kdy já jsem vlastně chtěl zařadit vlastně češtinu a slovenštinu, protože jsem americkému týmu vysvětlil to, že všichni Češi jako nejsou dobrý v angličtině. Ani já nejsem dobrý v angličtině, ale snažím se. A jako proto tam je. Jo, a to Local Guide Forum vám fakt pomůže v tom, že když začínáte, tak je to o tom, že tam si všechno přečtete, nebo tam se můžete kohokoliv zeptat. Jo, je to otevřený fórum, stačí se tam regnout svým účtem, který máte v rámci Gmailu a můžete si tam pročítat, můžete tam pokládat otázky. Ještě můžeme to nás, jestli Local Guides ovlivňují i co se zobrazuje ve vyhledávači Google, nebo jenom... Ano. Jestli třeba dokážu ovlivnit, že třeba při zadání nějaký fráze, tak se zobrazí tenhle výsledek z mapy. Local Guides ovlivňují vlastně to,
ty místa, když je recenzují, tak jejich recenze se přímo zobrazují ve vyhledávání Google. Protože vím, že třeba mám problém s firmou závislým, kdy mám 4 jako lokální pobočky, mm-hmm. s tím, že ty 3 tak jsou, se zobrazují správně, když se zadá to klíčový slovo s tím místem. Ale na, jakoby, na obecný název té firmy, tak se mi nezobrazují žádný místo tady chlopit. I když ten zápis vlastně tam nemá na tu lokalitu tu názvu. Jo, zase, můžeme se potom povolit po přednášce, tam zase záleží na tom zápise, jak je kvalitní, jaký tam je hozený jakoby název a tak. Jako, proto se na to i specializuju, dělám v rámci svého biznisu jenom firmní zápisy. A protože to je fakt složitý v tom, že Google furt ty firmní zápisy zdokonaluje. Jo, je to furt dopředu a je to i o tom, jo, že ten firmní zápis pomáhá vlastně tomu danému jako živnostníkovi nebo té dané firmě. Jo. No a potom tady mám vlastně ukázku vlastně z aplikace Street View, kde se vlastně buď tou aplikací můžete fotit přímo 360kový fotky, anebo přes tu aplikaci můžete vlastně uploadovat 360kový fotky na různý místa. Tohle jsou Heroldovy sady v Praze. Tohle to je jako konečný výsledek. A takhle se mi konečný výsledek jako zmrvil asi po 5 minutách, tak jsem to musel celý předělávat. Jo, a jako je to o tom, že když jako se vám nepovede jeden bod a tady to nějak přehodíte, jo, protože oni se tam v té aplikaci musí nastavit i různý ty úhly toho pohledu, abyste se jako dívali správným směrem, a když to jako nevyčekujete dobře, tak to můžete dělat celý znova, jo. A tady se mi to fakt jako jsem to nějak jako rukou posunul a s tím, že jsem si to ještě krásně uložil, takže jsem to mohl dělat znova. Jak se to teda dělá, ta nějaká aplikace na to? Ano, to je přímo od Google aplikace Street View a vlastně přes tu můžete vkládat vlastně fotky s tím, že já už jsem trusted fotograf, takže tam můžu spojovat tak hodně fotek. A nevím teď, jak to je pro začátečníky, ale začátečník tam má podmínku tu, že aby se stal dobrým fotografem, tak musí umístit 50 fotek, který má schválený Googlem. Jo? Takže je to o tom, že vy tam nahráte uděláte nějakou 360kovou fotku, buď na to máte mobil, a nebo na to máte special kameru 360kovou a potom vlastně můžete dělat vlastně fotky na jedno kliknutí. Jo? V tomhle na těch Heroldových sadech je ode mě už Street View prohlídka vlastně s LG 360. A je to tam z psího pohledu ještě, tak taková zajímavá prohlídka. Jo? Můžu mít tomu dotaz? Ano. Já mám problém s tím, že nemůžu udělat 360kovou fotku. Nejde to, mobil nemá gyro, takže to je pro mě zakázané. Dá se to nějakým způsobem v uvozovkách ovcat? Nevím o tom a... Kdybych vyfotil jako několik fotek, jako Google Plus dělá panoramatickou fotku nebo... Jo, ale nejde to, protože stejně, když vám to řeknu na rovinu, když to ochčijete, tak ty Google mapy to zpětně kontrolují. I já, když tam přidám 80 fotek a spojím je, tak ta umělá inteligence si to projde, ale když já budu mít nekvalitní ty fotky, tak mi to neschválí a vy to neuvidíte. A já tu práci všechnu zahodím. Jo, takže prostě neexistuje žádná jiná možnost, než mít řízení, který má gyroskop a vžet. Ano, přesně tak, jo. Protože oni vám to neschválí. Ale můžeš se šít, nebo počítat, počítači. Jo. Právě myslel, jestli to.
Já se to můžu udělat takhle. A tohle to je vlastně taky fotka vlastně z Local Guide Summitu, kdy jsme byli na vlastně eventu v San Francisco, kde nám ředitelka Google Map Fitzpatrick vlastně představila vlastně nový Google mapy celkově a co se bude dít. Jo, takže je to o tom, že když prostě děláte dobře ty Google mapy, tak se můžete dostat na takovýhle event a prostě Google vám zaplatí letenky a setkáte se s těma, já jsem tady měl možnost se setkat s 75 lidma z celého světa a jsem s nima do dneška v kontaktu. Jo. Dobrý den, pane Bouči. A tady je takový moudro na závěr. Dělejte, co vás baví a buďte v tom dobrý. A díky, že jste přišli na přednášku. A koukám, že nemám žádný dotazy. Nebo máme nějaký dotazy? Nemáme žádný dotazy, takže já vám poděkuju. Chcete se ještě na něco někdo zeptat? Možná ještě k tomu, k těm úpravám. Ano. Vím, že třeba ve Foursquare ve chvíli, kdy dosáhnu určitýho levelu, tak je to o tom, že jak udělám úpravu, tak ta se promítne i hned. Je něco takového od nějakého levelu Local Guides? Ne. No, takhle, tam jde o to, že, jak bych vám to řekl, někdy se mi to promítne jako hned, záleží na tom, jako na jakém místě to je, na jakém jak to místo je exponovaný, a ještě Google v rámci Google Map má takzvaný jako zamknutý místa, což jsou třeba jako města pod UNESCOem a jejich chráněné památky. Takže vy, když chcete třeba změnit název Pražského hradu, tak to nejde. Jo? Ale když já třeba chci změnit nějaké místo, tak se mi to nebo chci přidat a přidávám ho z mobilu a ty Google mapy vědí, že jsem tam na tom GPSku, tak mi to schválí hned. Ale je to o tom, jak jsem vlastně na začátku ukazoval, tak je to o tom, že vlastně já už z toho mapmakeru mám nějaký kvorum úprav. Jo? A ta umělá inteligence to o mě ví. Jo, takže to je asi tady máš za dotaz samolepku, jestli chceš. Díky. A pro pana Boučka za pozdní příchod. Ne, chci, jako Jakub je v rámci Local Guides na nějaký úrovni a my jsme tady spolu dělali v rámci Google minulý rok event. Jakube, na jakém levelu seš v Local Guides? Jo, tak když něco nebudete vědět v rámci tak můžete se ptát mě. Tak se můžete, ano, ptát se Jakuba. A Jakub je právě ten specialista na ty cesty. Jo, ten jako, no, jo, ten jako takže to je taky právě jeden z lidí vlastně, kvůli kterýmu jako třeba jako tady chodíte jako po a jezdíte po Plzni dobře jako. Ještě někdo nějaký dotaz? Tak já vám děkuju.